Dobrý den, vážení diváci. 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 Vážení diváci, já vás vítám u otevření metra a je 6. Mě hrozně zaujal herní pořad Indian, když mi bylo přibližně 15 let, protože já jsem, kromě toho, že mě zajímá doprava, tak mám hrozně rád jako takový projekty, které jsou souvislí, mají nějakou společnou strukturu, je z nich poznat prostě, že to někdo vede dohromady. Takže mně se líbil, že to je jako nejsou samostatný recenze jenom třeba, který někdo vydává na YouTube, ale že ten Indian je jeden pořad, který má v sobě různý kousky, který si vzájemně jako... který se vzájemně hodí k sobě. Takže jsem chtěl udělat taky takhle velký pořad, vlastně magazín půlhodinový třeba o dopravě, který by vycházel jednou za 14 dní, za měsíc. To se mi nikdy nepovedlo, ale myslím si, že stopy toho... to... záměru jsou pořád vidět v metrobusu, takže proto jsem začal dělat recenze, protože recenze her byly základ Indiana, tak jsem recenzoval zastávky, protože to je základ dopravy. Já jsem z toho chtěl udělat celkově velký projekt, protože předtím jsem, ty moje videa, co jsem předtím natáčel, byly individuální. Já jsem sám byl moderátor a byl to můj vlastní kanál, kde jsem vystupoval jenom já, ale z metrobusu jsem vždycky chtěl udělat větší projekt, kde bude víc lidí a víc obsahu, než jenom individuální kanál. Asi jsem se divila, že bych měla kamerovat, když jsem nikdy nedržela kameru, ale asi mě zaujalo to, že to bude recenze něčeho v Praze, protože mě nějak Praha zajímá ve všech širších souvislostech. V hlavě si nepamatuju, jestli těch videí vzniklo 8 nebo 15, myslím si, že takových prvních 5 jsem dělala určitě já a pak jsem se vkládala mezi různé kamarády, kteří se objevovali. Já to doplním, jo. Myslím si, že když nepočítám nějaký dotáčky jedné scény nebo tak, tak celou poslední recenzi, co si natáčela, byla Santoška na Smíchově. Vysoko nad Prahou, ale přesto téměř v centru se nachází autobusová zastávka Santoška. Jméno pochází samozřejmě stejně jako třeba Václavka, Bertramka nebo Kotláška, zejména bývalé usedlosti za Prahou. Tramvajová vozovna Motol stojí na Plzeňské ulici už od roku 1937. A vozovna Motol, no. To je samozřejmě zastávka, tam je tramvajová. A je to taky jedno z prvních videí, které jsme s metrobusem dělali, teda který já jsem s metrobusem dělal. První video úplně to není, musím říct, protože úplně první takový testovací video byla ještě jinčí zastávka, ovšem ta nebyla nikdy zveřejněná, takže vlastně to bylo druhý video, ale veřejný první. Vzpomínáte, jak jsem říkal, že toho bude hodně, tak to byl teprve začátek. Z důvodu přestupu na náhradní autobusovou dopravu byla totiž obousměrně zřejmě. Nějakým způsobem YouTube algoritmus zřejmě mě to tenkrát doporučil, i když já jsem nikdy nebyl úplně velký aktivní jako šotouš, tak jsem začal nějak metrobus sledovat, no a potom, když vlastně bylo video náborový takový, řekněme, nebo no, tak jsem si řekl, že to můžu zkusit, že úplně s kamerama a s mluvením tak nějak na veřejnosti jsem nikdy neměl problém a tudíž jsem se přihlásil, právě jsme udělali tu testovací recenzi a pak jsem nějakou chvíli teda aspoň spolupracoval. Dobrý den, vážení diváci. Právě sledujete metrobus a vlakovou zastávku na Knížecí. Tím pádem stojíme na Smíchově vedle autobusového terminálu na Knížecí. A to, co právě vidíte za náma, právě prožívá své poslední dny života. Tak se podívám se občas, jednak musím taky zhodnotit vaší práci, že? A druhá prostě je to příjemná vzpomínka a je to hlavně se o dopravu zajímám jako pořád, i když jako zaměstnanec můžu mít občas trošku zkreslený pohled, to přiznávám, že nejsem úplně asi objektivní z tohohle hlediska, ale v rámci pražské integrované dopravy zrovna je to docela volný. Já doufám teda, že když budu chtít, že do budoucna třeba když si ten čas najdu, že stále ještě se tam pro mě občas nějaká příležitost najde. V
Dobrý den, vážení diváci, vítejte v novém roce. Ahoj, já jsem Drufax, vlastním jménem Lukáš Kozmer a odteď vás budu provázet Expressem. Ahoj, vítejte u Expressu. Ahoj, v novém roce je tu zase Metrobus Express. Express nám nebyl přidělen, ten byl odejmut Aslonexovi. Myslím, že nejlepší specifikace, jaká může být. Asi tak. Řekněme, že jsme se neptali, začali jsme to dělat a ukázalo se, že to funguje. Do Metrobusu jsme se dostali téměř spolu. Jirka byl v Metrobusu o trošku dřív než já. Já jsem ho tam přitáhl. Jo, za ručičku jsem ho tam v zásadě přitáhl, když tak vezmu. Vlastně Jirkovi vděčím za to, že teďka se mám tak dobře a můžu natáčet videa pro Metrobus a jsem naprosto spokojený se svým životem. Dane, nemáš zač. Tak svoji budoucnost úplně nevím, jestli bych ji chtěl měnit, respektive chtěl měnit to, jak je to teďka nastavený. A plány zkvalitnit tvorbu, která je už teďka dost kvalitní, ale ještě trošku přidat. A asi se začít soustředit i na trošku jiné pořady, jiná témata, než co omýváme furt dokola. U mě je budoucnost taková, že potřebuji hlavně si na ten Metrobus dělat čas. Teďka prostě s těma tramvajema mýma to úplně není takový, jak bych si představoval, takže snad do budoucna ten čas tady furt bude a budu se moc věnovat těm videím tak, jak bych si přál. Sledujte Metrobus, věnujte se dopravě, je to důležitá věc. V našich životech bez dopravy bychom nebyli to, co jsme. Takže prostě asi tak, no. Prostě a hlavně nejezděte autem. Teď se nacházíme u zbrusu nového Solarisu Urbino 18, který je Solaris čtvrté generace a splňuje nové požadavky a pravidla pražské integrované dopravy. Tak vlastně první video na Metrobusu byl den 5, kdy jsem tak nějak se tam přijel podívat. A Vítek mi řekl, ať si vezmu s Danem kameru a diktafon a jdem něco natočit. Tak jsme něco natočili a to byly jako moje první záběry a první scény tady na Metrobusu. Já si pamatuju, že jsem na Metrobus narazil někdy v zimě, úplnou náhodou, když jsem koukal na nějaký jako dopravní video, jak mi vyskočilo první video. Skončilo to tak, že jsem za ten večer stihnul shlédnout asi 30 těch videí. A asi zhruba o měsíc později jsem si řekl, proč to neskusit. A ono to v tom dubnu potom vyšlo, no, na tom dnipi. Vánoce se blíží a proto jsme si pro vás připravili již třetí řadu adventního kalendáře. Tuhle tu sérii, pokud vím, vymyslel RAF v roce 2018. A když tak nějak na to koukám, tak je to poměrně oblíbená série. Přeci jen je to hodně náročný a zajímavý ten samotný projekt, když celý prosinec, vlastně od 1. do 24. vycházejí videa každý den, tak si myslím, že ta série má asi úspěch mezi divákama. A i ty samotné náměty na tu sérii v každém roce jsou kvalitní, zajímavý a letošní adventní kalendář byl trošku netradiční, protože jsme se vlastně mačkali v jednom prostředí. Znamená i pro diváka, že to bylo podobné ty záběry a nebylo to úplně rozmanitý. V tomhle smyslu na druhou stranu jsme dokázali nabídnout zase trošku zákulisí i muzea MHD, ještě v době, kdy bylo uzavřený. Já jsem zase spokojený jako personalista a jako hlavně moderátor nebo redaktor, ale celkově jako bych rád, aby Metrobus rostl, aby jsme byli opravdu jako pro lidi ověřený zpravodajství z dopravy, na který se ty lidi můžou spolehnout a nemusí ho nikdy jako kontrolovat, že ty zprávy jsou v pořádku. A tak si myslím, že kdyby jednou třeba i Metrobus byl dopravní médium, tak by byl hodně spokojený. Ačkoliv samotná výluka začíná až na muzeu, přestup na autobus se organizuje už na hlavním nádraží, na který máme krásný cedule, který nás zvedou na magistrát. To byla celkem složitá cesta. Všechno to začalo, když jsem si jednou hledal video o jedné výluce na metru C a objevil jsem Aslanexovo. Zdůrazňu Aslanexovo z jeho starého kanálu Aslanexing TV nebo nějak tak, video, které mě neskutečně zaujalo a počase jsem si ho chtěl najít znova. A když jsem ho hledal, tak jsem ho nenašel a místo toho jsem našel jinou výluku na metru C, taky od Aslanexe, ale už na našem kanále Metrobus. Podíváme na zastávku, která je snad ze všech v celé tramvajové síti nejvybavenější. Je to geologická. Moje první video byla geologická.
kterou jsem tenkrát natáčel s Aslanexem a Drufaxem. A musím říct, že Drufaxovi děkuju za spoustu rad a tipů, který mi tenkrát dal. A myslím si, že i když to tenkrát bylo nejdislajkovanější video, že stejně bych měl Drufaxovi poděkovat za to, co všechno pro mě tenkrát udělal. Dnes se budeme zabývat prodloužením tramvajové trati od smyčky Divoká Šárka na zastávku Dědina, dříve známé jako Dlouhá míle. Bylo to právě tenkrát, když odešel Drufax a celkem nám vypadaly videa. Úplně se zrušil Express, recenze začaly vycházet trochu míň a zrovna tou dobou vyšel dokument od Ropidu. Dokument rozvoj linek 5 2019 a 2029. A mě to strašně zaujalo a řekl jsem si, tyjo, to je velký, to bych chtělo nějak udělat velkou sérii na toto téma. No a tak mě pak ve sprše napadlo, tyjo, co kdyby jsme divákům nadělili adventní kalendář, že ten dokument měl nějak přibližně 24 částí. Tak mě napadlo, co to prostě dát takhle jako vánoční dárek. A celkem se ten nápad chytnul a jsem za to rád. Tak do budoucna sobě a hlavně především celému Metrobusu přeju, aby jsme měli spoustu odběratelů, aby jsme byli známí, dařilo se nám spoustu spoluprácí a aby celkově nás to nepřestávalo bavit a byli jsme úspěšnější. Já bych chtěl tady všem poděkovat za krásné komické vsuvky, které tady byly v průběhu celého dne, ať už se bavíme o Fredovi, Danovi, Anlexovi nebo komukoliv jiným. Já jsem si to tady s nima všema moc užil. První video to byl Den Pit v roce 2019, když ještě tady nebylo tohleto covid bláznoství a normálně se pořádaly dopravní akce, kde jsem pronesl krásnou jednu větu, ve které jsem se choval jako sedmiletý dítě. A jinak jsem tam byl párkrát vidět na kameře, aniž bych teda cokoliv říkal. Ale první video, který jako pro mě bylo nějakým způsobem významný, tak byla recenze Hlávkova mostu, což bylo moje první video, kde jsem napsal scénář a vlastně scénář, díky kterému jsem se dostal do Metrobusu, byl jsem přijat. A taky první video, kde jsem moderoval. Na konci 50. let minulého století prošel most rozsáhlou modernizací. Při ní byla původní ocelová část nahrazená železobetonem a most byl rozšířen na dvojnásobek tak, aby dostačoval pro severojižní magistrálu, která tudy dnes vede. No, metrobus jaksi vyskočil, protože jsem jednu dobu byl hodně, řekněme, ulítlej na pražský sever, což je taková moje domovská trať. Já jsem totiž hřebský občan, máme v Hřebích krásné nádraží. A tato trať mě se stala mojí takovou oblíbenou, no a snažil jsem se o ní zjistit nějaké informace. A tak na mě na YouTube vykoukl video právě o posledních dnech vlakové zastávky Praha Smíchov na Knížecí, které moderoval tehdy Vítek a Václav. V tuto chvíli jsem si vlastně řekl, tohle to je docela zajímavý projekt a asi bych se na něj chtěl podílet, no, tak jsem sledoval nějaký čas ještě, k čemu se tak věnuje. Podíval jsem se na pár dalších videí a pak jsem si řekl, jo, to je to, co hledám, tak jdu do toho. Jako, jestli se myslí videa tímhletím, tak těch je teda pár, se mi, myslím, opravdu povedly. A to je teda, když začnu někdy jako od historie, tak se mi líbil díl adventního kalendáře, kde byla tramvajová trať do Řep. To si myslím, že bylo povedený video. A z těch novějších videí, na co jsem opravdu hrdej, tak to je video, co vyšlo v lednu nebo v únoru, teď nevím, letošního roku, a to sice modernizace koridoru ve Strašnicích, což je asi největší video, který jsem kdy dělal a dotáhnul ho do konce. A myslím si, že i díky tomu, že jsem na tom spolupracoval s fajn lidma, že to bylo video, který se velmi povedlo. A myslím si, že to tam bylo dobře vystižené všechno, co jsem chtěl říct. A musím říct, že to je výkon, na který jsem fakt pyšnej a doufám, že jich bude víc takových videí. Tím jsme dnešní téma vyčerpali. Železniční zima ale pokračuje v plném proudu, tak si nás nezapomeňte zase za týden pustit. No, plánoval jsem natočit video o železnici na letiště, ale zjistil jsem, že to je tak složitý projekt a tak komplexní, ve kterém je potřeba zahrnout tolik různých informací, že se z toho nedá udělat nějaký video, který by bylo svým způsobem dostatečně poutavý a který by diváky dostatečně zaujalo. A ta náročnost těch natáčení mě přiměla, že bych od toho měl radši ustoupit a věnoval se menším tématům,
což se mi myslím vyplatilo. Co uvidí za pár let, je takové věštění z křišťálové koule, protože nevíme, co se samozřejmě bude dít. Já pevně věřím, že se naplní spoustu z projektů, co se popsali v adventním kalendáři v roce 2019, 2018. To znamená, že bude spoustu témat, o kterých točit. No a co bych popsal Metrobusu je asi, aby rostl dál. Teď jsme dostali 6 000 odběratelů, takže by bylo fajn, kdyby to číslo rostlo třeba ještě dál, protože jsou dopravní kanály, které mají ještě víc odběratelů. No a divákům bych popřál, ať tě baví to, co pro ně děláme, protože nás to baví a jsme rádi, když to baví vás a když nám o tom dáváte vědět.